Co se to, dejte tam zvuk! Bezprecedentnímu teroristickému útoku na Českou republiku. Pro boha! A je to tady. Jednou to muselo přijít. Informace jsou do sudku se. Jisté je jedno. Budovou závodu na výrobu kosteleckých uzenin nedaleko Jihlavy otřásl silný výbuch. A jedna z budov se krátce po explozi zřítila. Jak nám pověděla mluvčí policie Dana Čírková, k útoku se přihlásila dosud blíže nespecifikovaná radikální islamistická organizace. Záběry z místa útoku jsou více než výmluvné. Řečná ho zastoupí. Kolegyně? Tohle je vážná situace. Obávám se, že prezident bude muset vystoupit před národem a pronést prohlášení osobně. To je pravda. Mohly by vzniknout dohady. Hlavně žádné dohady. Volám kš. Vostrá. Ať přijde Vostrá. Dobrý den. Nikol Vostrá. Zástupkyně krizového štábu. Takže vy už jste to tady navrtali. A ty kamery a mikrofony už tu jsou, že ano? Samozřejmě. Kde je prezident? Co všechno jste slyšela? Všechno. Chci vidět prezidenta.